Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další update mého akciového portfolia u broukera eToro. A jdeme tedy rovnou na to. Takže rizikovost mého portfolia je stále tedy 4, kopírovači stále 3 a sledujících 57. Moc vám děkuji za důvěru, ať za tedy kopírování nebo za sledování mé strategie nebo tedy mého portfolia. Jsem tedy rád, že se vám líbí, rozhodně sledujte, kopírujte, doufám, že se nám bude společně dařit. Podívám se, jak se nám tedy daří v měsíci květnu, vlastně ještě 31. v pondělí je poslední den v květnu, kdy se nám může něco stát, plus ještě samozřejmě dnes. A jsme v květnu plus 3%, což je rozhodně paráda a jsme vlastně úplně na stejném čísle jako za měsíc duben. A celkově je to paráda, protože jsme vlastně o procento nebo o procento a půl překonali celý rok zatím, celý rok 2020. Samozřejmě může se cokoliv stát přes prázdniny, v listopadu, v říjnu může to spadnout, klidně opět 10%, rozhodně bych se vůbec nebál žádné nějaké větší korekce 5-10%, která rozhodně může přijít a myslím si, že by tento rok i mohla přijít, že bychom se mohli dostat na nějakou zajímavou korekci 5-10% s tím, jak budou právě růst především ta inflace, jak se budou tedy investoři v uvozovkách jenom bát, ale zatím tedy není moc čeho, protože jestli jste slyšeli tedy expertní tržní výhled v pondělí, tak vlastně tam říkali, ukazovali velice pěkný almanach, historický almanach, že vlastně při inflaci kolem 3% se vlastně akcím po společnostem daří velmi dobře. Takže jdeme se podívat, jak se mi dnes daří, pátek 28.5. a dnes jsem vlastně vidím na nule, minus 0,03%. Minus 3 dolary celkem za posledních 7 dní, když jsem byl vlastně před týdnem, před 14 dny na nule nebo v mínusu, tak jsem zase v plusu, plus 2% a celkově plus 28%. A tady vidíme vlastně ten graf, ty tečky jsou vlastně peníze, které jsem vložil a vidíme, že opravdu s nějakýma malýma uvozovkách korekcičkama dolů je ten gránou ta tendence stále tedy rostoucí. Jdeme se podívat na mé portfolio a opravdu velice zajímavé věci se nám dějí v portfoliu, kde, jak jsem zmínil v minulém videu o společnosti Ford, tak jakmile prostě nějaká společnost zmíní, že jde prostě tou v úzovkách trendy elektrickou energii, tedy těmi elektromobily, automobily, tak prostě ta akcie prostě vyletí, na to se ještě podíváme. I zmínili, že 40% jejich vlastně výroby, chtějí tedy, aby 40% výroby do roku 2022 bych řekl, myslím, že do příštího roku, aby právě zaujímali ty elektromobily u společnosti Ford, proto se podíváme na ten pěkný hype, kdy vlastně jeden den ta společnost vyrostla o 5, o 7%, jsem si říkal, co se to vlastně děje. Takže dostupné prostředky jenom z dividend 0,45 dolarů plus 50 dolarů stále neotevřený obchod u společnosti Metro. Rozhodně přemýšlím, že prostě už tu společnost koupím, ona stále pomalinku po 2% prostě roste nahoru a já ji rozhodně chci přikoupit. Dále bych chtěl přikoupit ještě potom třeba dále, když budu sledovat za nějakých 150 dolarů, jsem přemýšlel, že bych tuto společnost nakoupil. Celkem zatím investováno 8461 dolarů, zisk 2405 a celkem tedy kapitál je 10860, řekněme, že 7. Tak, jdeme se podívat na obchody, které jsem tento týden udělal. Opravdu moc jich nebylo, protože se mi nezdálo nic moc tedy zajímavé, ale rozhodně jsem tedy něco nakoupil a vlastně nakoupil jsem společnost opět, společnost Verizon, která se mi stále zdá, že je prostě na té valuaci tedy vyrovnané a s velice pěknou dividendou, plus tedy je to opravdu telekomunikační společnost,
je to tedy konkurent AT&T, ale prostě se mi to, tato společnost prostě líbí. Mají toho prostě opravdu hodně. A vidíme, že tedy už jsem v plusu. Berkshire 19.5. a 19.5. ještě jednou Verizon. Ale to už je tedy z minulého týdne. Takže zatím tento týden jenom společnost Verizon plus. V neprovedených obchodech za $50 společnost Metro. Pořád to roste, pořádně to nepadalo. Čekám tedy, že tam nějaká korekce snad by mohla být 1-2% a už by se to mohlo provést. Chtěl bych tam zainvestovat těch $150, jak jsem ji zmínil. Ještě takové menší odbočení od toho celého, čím se chci zabývat dál. Přemýšlím o tom, a to velice silně, protože opravdu ty trhy prostě americké prostě jsou opravdu hodně, prostě pořád rostou nahoru a je to těžké, velice těžké nacházet tu zajímavou investici, tak opravdu silně uvažuji o tom, že bych zainvestoval právě do jiné ekonomiky. Rozhodně Anglie je jedna volba, jak jsem se ji zmínil, třeba do zelené energie Renewables Infrastructure z Anglie. Mám i v Německu nějaké společnosti jako Gazprom a Lukoil, ale teď opravdu velice silně uvažuji, i když jsem předtím stále tedy říkal, že ne, že se mi to nelíbí, že tam myslím si, že je to riziko dost velké, tak si myslím, že prostě jsem ještě tedy dost mladý investor, abych mohl tedy do tohoto rizika jít a zase takové riziko to nevidím. Chtěl bych tam opět zainvestovat maximálně těch $150 a jde tedy o nový trh, jde tedy o Čínu. Proto jsem zmínil opět to riziko, něco vlastně jako Rusko, tak Čínu. Protože si myslím opravdu, že ta Čína jde opravdu velice, velice rychle prostě dohání tu Ameriku a prostě jak dřív v top 10 společnostech vlastně byly samé americké, nebo možná tam byla jedna nějaké jiné země, tak teď vlastně v těch top 10 tam jsou dvě nebo tři ty čínské společnosti. Samozřejmě ten režim jim to stěžuje, ale myslím si, že i tak to může být zajímavé. A potom si povíme tedy, o jakou společnost jde. Takže první ještě jdeme na to moje portfolio. Vidíme, že tedy Plug, společnosti Plug se tedy daří, už je na $31. Můžeme se podívat vlastně, ani nevím, kdy jsem nakupoval, jestli náhodou, a už je ta poslední pozice dokonce i v plusu. A to jsme na ní byli minus 20, dokonce minus 30%, takže pomalinku se to tady zbrchává. Stejně i Nano Dimensions, už jsme přes $7, tady ještě tedy nejsme na nule, ale zatím tedy nezvažují nákup, kdyby to náhodou ještě kvůli hrozící inflací a nějakým uvozovkách skandálům a tak dále, nějakým opravdu špatným výsledkům a tak dále, spíš skandálům ne, samozřejmě to se nám moc nelíbí, ale špatným výsledkům třeba spadlo opravdu zase zpátky, tak kdybych měl peníze, tak bych zvažoval nákup. Verizon třetí pozice v mínusu, i proto jsem ji dokoupil, protože nějaké prostředky ještě mám za měsíc květen, protože jsem dostal vlastně za ten článek, který jsem napsal, takže nějaké peníze mi tam zůstaly, takže buduju si pomalinku nějakou cash pozici, plus ještě něco málo mi za květen by mělo i přijít, takže něco tam bude a právě pokukuju, co bych právě dokoupil a proto přemýšlím právě jít i na ten čínský trh, ale tam jsem uvažoval o tom, že právě jak odprodám společnost Macy's, Delta Airlines, tak bych právě z toho provedl ty nákupy, že bych nakoupil ještě za $50 Metro a potom za ten zbytek, co tam vlastně je nějakých 70 nebo kolik to bylo dolarů ze společnosti Macy's, že bych nakoupil právě tu čínskou společnost. Takže jdeme dál. AT&T 1,5% v plusu, uvidíme kam to půjde, stále je tam otevřené to sloučení, takže uvidíme, může to jít samozřejmě i níže, protože ta dividenda, je tam opravdu veliký dividend cut. Jdeme tedy dále v portfoliu, Facebooku se pěkně podařilo, jsme na $331, Intel teď zase trošičku nějaká korekce, jsme na $57, ale i stále bych byl radši, kdyby to bylo samozřejmě levnější. Microsoft taky se mu daří zase $251, Metro, jak jsem již zmínil, tak 10,62 plus 18%, rozhodně budu v vozovkách tu akcí prostě ředit ten průměr, myslím si, že průměr do $10
ceny i s tou velice pěknou dividendou je velice pěkný a rozhodně zvažuji, ne přemýšlím, nebo zvažuji, ale rozhodně chci nakoupit za $150, tedy průběžně. Berkshire taky velice pěkně, vidíme, že i IBM, to je plus minus na stejné tedy úrovni, co REIT z hotely 40% plus, to je zase kolem těch $17, super. Rio Tinto plus minus na stejné úrovni, ale největší hype byl, nebo co jsem tedy měl za vlastně celý týden, je vlastně Virgin Galactic, kde tedy vlastně uskutečnili ten poslední zkušební let, takže můžou veselé, v uvozovkách veselé, už vlastně ten biznis rozjet a vlastně za týden, nebo ano, za týden bych řekl, ano, za týden by to vlastně udělalo z nějakých minus 20, nebo za týden ne, protože v pondělí už byl skok, v pondělí už to bylo na nule. Takže bych řekl, že za tento týden to udělalo těch 59%, což je rozhodně samozřejmě super, ale musíme si říci, že stále je to dost riziková akcie. Delta Airlines plus 59%, rozhodně zvažují o prodeji, protože prostě ten dluh u té společnosti je hrozný a je otázka, kdy se bude létat tak, jak se létalo v roce nebo před rokem 2020. To, že se začne trochu létat, neznamená, že prostě tak rychle ten dluh splatí a že to bude zase dividendová společnost. Proto jsem ji samozřejmě i kupoval, abych měl portfolio diverzifikované, aby tam byla nějaká letecká společnost, ale aby i vyplácela dividendu. Ale hlavně se mi nelíbí ten jejich velký dluh. A potom to podle mě nejzajímavější vidíme společnost Ford plus 177% plus 176%. Já jsem byl v uvozovkách zvyklý na nějakých plus 134 a vlastně v pondělí to bylo nějakých 144, takže za to od pondělí to udělalo nějakých 30%, což je prostě úplná paráda. A Macy stále tedy nejvíce v plusu pozice, ale dnes, nebo možná jsme na nule plus minus, já to chci odprodat, jak to bude přes 19%, to je něco přes 260%, tedy kapitálového výnosu, a až to tady bude přes 19, já to prostě prodám a chci nakoupit za to tu čínskou společnost. První se podíváme na tu společnost Ford, jenom tedy na ty hype v uvozovkách, co tady udělali, dneska jsme tady v mínusu, tady se ptá, proč je dneska mínus, prostě si to musí z těch hypů vydechnout, protože tady byl tedy první, to je 21.5., potom to tady pokleslo a teď zase hype. Jo, to je prostě opravdu, jo, zase za týden to udělalo prostě, já nevím, 10% nebo u mě těch 30% nebo tak nějak, prostě pro mě úplně nepředstavitelné. A průzkum, cena je určitě nižší než tady těch 14,50. A dokonce není, je taková, možná navýšili, asi navýšili target, ano. Díky těm, zase díky té zelené energii, určitě díky těm elektromobilům, co tedy řekli, že tedy 40% z roku 2022 se mi zdá, že tedy budou vyrábět jenom vlastně, jenom 40% z té výroby bude elektromobilů. Tak jak se daří dnes americkým indexům? Nasdaq plus 0,5, S&P je na nule, Dow Jones na nule, Tesla, Apple vidíme, že je na nule. A my si tedy podíváme na můj watchlist a řekneme si o té společnosti, kterou zvažujete ji nakoupit, protože je tam rozhodně v té Číně rozhodně velice moc možností, minimálně 5. Je tam společnosti, které jsou zajímavé a s možností tedy nákupu a úplně na konci ve watchlistu mám přidanou právě tu novou společnost. Některým se samozřejmě nebude líbit, některým snad jo, třeba do ní mají i zainvestováno a jsou na ní třeba i v mínusu, protože teď si myslím, že plus minus ta cena se nějak konsoliduje kolem té úrovni a taková to bude možná třeba celý rok, ale potom čekám tedy růst. Takže tady vidíme plus minus 0, tady AT&T dneska minus 1%, tady plus minus na nule, British American Tobacco minus 1,3%, Intel taky minus 1%, DLR skoro plus 1%, Macy's, kdyby dneska bylo místo minus 2% plus 2%, tak třeba jsme už na těch 19 prodám, koupím tu novou čínskou společnost, koupím potom ještě jednou metro a v uvozovkách mám klid, mám tedy zainvestováno to, co jsem vlastně na tom nejenom zainvestoval, ale i vydělal. Co tu máme? Dál z mého watchlistu Pepsi skoro 1% v plusu, tady jsme
plus minus na nule. Dneska opět Virgin Galactic, proto tam je těch 50% plusu, dneska opět 4,5%, 4,7%. Do plusu Broadcom skoro plus 1%, Plug taky dneska v plusu, proto jsme přes těch 31 dolarů, plus 4,6 nebo 7%. Nano Dimensions dneska trochu v mínusu, minus 2%, tady jsme plus minus na nule, Deer trochu v mínusu, minus 0,8, Metro plus 2,9%, furt se mi prostě nedaří, aby se tam ta cena v uvozovkách spadla, ale čekám tedy, že nějaký ten taky výdech stejně jak u toho Fordu by měl přijít, aspoň nějaká korekce z toho týdenního plus třeba, jestli to bylo plus 5-6%, tak by tam mohlo být nějaká korekce minus 1% třeba příští týden, to uvidíme. A ta nová společnost, nevím, komu se líbí nebo nelíbí, kterou bych chtěl zařadit do svého portfolia, společnost Alibaba. Je to v uvozovkách vlastně Amazon, ale čínský, tady je tedy ukázáno, co všechno dělají, tady je velice pěkný popis od tohoto investora, tady je popsáno, co vlastně dělají. Byla založena v roce 1999, zajišťuje technologickou infrastrukturu a marketingová řešení pro internetový maloobchod, značky a další podnikání. Společnost se zaměřuje hlavně na segment prodeje core commerce, na data, na cloud, výpočetní systémy, digitální média a tak dále. A velice pěkný vlastně měla i růst v posledním, tedy teda vlastně v prvním kvartále, tak, abych to řekl správně, v prvním kvartále vlastně tady třeba ta cloudová část plus 37% a zdá se mi, že celkově to bylo plus nějakých, se mi zdá, 60%, že měli za první kvartál nárůst v porovnání s minulým rokem. Prostě ty nárůsty, ty příjmy jsou prostě v úzovkách astronomické a ty její ukazatele PE a tak dále jsou prostě hrozně nízké. Samozřejmě musí to tak být, protože opravdu jsme v té Číně, kde to riziko rozhodně je. Tady tedy ukazují, že tedy target by měl být na, nebo cena by se měla pohybovat kolem 300 dolarů a my jsme se právě z té ceny 300 dolarů vlastně, nebo skoro, nebo přes 300 dolarů vlastně jsme spadli a teď vlastně poslední, když máme tady 3 měsíce, tady tak vlastně nějak plus minus tady konsolidujeme, možná trošičku narůstáme kolem té úrovně 210 až 220 dolarů a myslím si, že kolem této ceny je to velice zajímavá možnost tedy nákupu, pokud byste chtěli do těch některých čínských společností zainvestovat. Myslím si, že jich tam opravdu 5 zajímavých, do kterých opravdu jde, třeba Alibaba, jestli říkám správně, tak JD, Huya, NIO a ještě tam nějaké jsou. Myslím, že jich je tak 5 zajímavých. Je tu samozřejmě PE 26, ale když se podíváme vlastně na stejnou společnost, která je vlastně Amazon, ale je v Americe, samozřejmě v uvozovkách, se na to musíme dívat, tak prostě tam, když se na to podíváme, tak tam vlastně to PE, mrkneme na to, je prostě v porovnání s touto společností hrozně velké. Prostě třikrát větší a ta společnost vůbec není prostě tak horší Alibaba než jakože Amazon. Nejhorší je tam samozřejmě to porovnání Amerika versus Čína, prostě ty kapitalismus a komunismus. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Rozhodně vám budu vděčný za názor k tomuto videu, samozřejmě i k tomu rozhodnutí, že chci zainvestovat do čínské společnosti, konkrétně do společnosti Alibaba za tuto cenu. Nějak do těch 220 dolarů bych chtěl nakoupit, myslím si, že tato cena je rozhodně super, nějak těch 214, 213, před chvilku bylo 211 a chtěl bych to tady nakoupit z toho, co mi vlastně vyjde ze zisku z prodeje společnosti Macy's, takže doufám, že příští týden bude v plusu, aby jich mohl třeba odprodat, až bude přes těch 19 dolarů, prostě odprodám, dám to 50 dolarů ještě do metra a zbytek vlastně, nevím kolik to vychází teďka přesně, tak zbytek bych chtěl dát na dvě části do společnosti Alibaba, že bych první koupil za nějakých, jestli za nějakých, tam vycházíme 130 dolarů, takže třeba za nějakých 80 teď a potom bych viděl těch dalších 50 dolarů, že bych tedy zainvestoval třeba, ať by třeba ještě o trošičku více spadla
a nebo bych potom třeba už nezainvestoval vůbec, třeba by bylo něco jiného. Takže rozhodně napište svůj názor, moc vám za to děkuji. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentářů. Pokud jste tady nový nebo ještě nemáte odběr a sledujete tento kanál, nezapomeňte si zakliknout odběr i zvoneček, tím dostanete upozornění na nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.